Zdravíme s lidíkama, zdravím do videa. Dneska jedeme do Bedřichova, jedeme na lyže a na snowboard. No, já budu lyžovat i snowboardovat. A natočím vám takovej nějaký random rychlo vlog. Vycházíme na sluníčko. To je blbý, počkat, tudy. No, tady se zase tmavej. Tak. Dáme to, hodíme to do kufru. Natočím vám tam, až my pojedeme i na koupání, tam nebudu točit, ale pak až přijedu domů, nebo když tam budeme mít video, teda když tam budeme mít Wi-Fi, tak vám to natočím tam, ale když nebudeme mít, tak vám to vydám až tady. Jo, takže takhle nějak, abyste byli v obraze. Ještě jednou Bedřichov jedeme, snowboardovat, lyžovat, na čem budu jezdit na lyže a na snowboard. Jezdím na obě dvě, jo. No tak, já se s vámi loučím a uvidíme se asi až v Bedřichově. Tak, čauko.